Přátelé, kamarádi, jsem u sebe na dvoře, ve svém borčusu. Tady jsem měl jednoho tereňáka, tady je druhý tereňák, je tady tma jak v prdeli. To zkusím odevřít. Tady je druhý mazel, vyklízím to prostě barák samozřejmě, měl jsem tady rozdělaný dva terénáky, jo. Mazel číslo 1, Brutus. Jo, podívejte se, jak psi chodí normálně pod autem, jo. Aniž by se hrbili, takže pod autem je 70 cm. Jo, protože ty psi mají skoro 70 cm v kohoutku. Jo, 65, plně jak hovno. A tady se mi podařilo zprovoznit druhýho mazla, který ho musím dát dohromady. Ten je jako na renovaci. Mazda 2,2 litrů nafta. Sledujte ty světla. Samozřejmě budou tam jednou takový kola, jo. Brutální ledkový světla, přátelé. To jsem tam teďka dal, to jsem se neudržel a musel jsem to tam dal, protože tam byly díry. Starý světla jsem vyndal a byly tam díry a mám tam ledkový světla, brutální, jak na pravýho Jeepa. A jsou homologovaný. Je tam Ečko. Je to pro Evropskou unii. No, dozadu mám světla taky, tady jsou zatím starý mrtky daný. A to auto se musí celý vyvařit, dát se do pořádku. Zadek vyzvednou ještě opět o 10 cm. A budou tam obrovský kola, rozšíří se to na každou stranu o 10 cm. Jo, takže to bude masakr, přátelové. Zadek o 10 cm nahoru. A ještě obrovský kola, který to zvednou. A já doufám, že to ostří, protože jednu chvíli měl jsem pocit, že mi to neostří. Jo. Teď jsem se byl projet. Je to samozřejmě línější, že tam není turbo, ale turbo by se tam dalo dát. Ale ten traktor šlape jako hovado, protože prostě jak se zahřál. Tak normálně pětka a rambajs jak kráva a myslel jsem, že pojedu po zadních. Jo, ono teda na takovýhle zvedlý koze je kilo už dost na silnici, jo. Stovkou, když jedeš, jo, takže to je takový maximum pro ty terénáky, ale tyhle ty upravovaný, a to ještě bude horší, jak to bude ještě na obrovských kolech ještě větších, tak to bude ještě daleko větší. No ale zvuk, jde si pěkně docela, je to stará Mazda, Ečko 2,2, jo. Jsi docela slušně. Je to špinavý, musí se to dát dohromady, no. No, ale už se to začíná rýsovat, až to bude v barvě, až to bude prostě vyvařený. Všechno v cajku, jo. Motor jsem vyměnil, že motor byl tamhle. Mám druhý motor, tak ten je... Ten má něco s těsněním nebo hlavou praskou, nevím, jo. S tím jsem to kupoval prostě. Jo, těch aut je strašně málo, údajně jich má být jenom 8 v republice a já mám dvě na papírech, přátelové. Tenhle mazel, tenhle to je prostě něco, jo, to je... Představte si s takovouhle plážovou mrtkou malou a jste vysoko jak v kamionu a jedete si do hor, jo. Nádhera. A za 7 litrů nafty. Protože prostě, i když je to na velikých kolech a je to terénák, tak prostě ta 2.2 Mazda, to prostě je nádhera. A ještě uvažuju o tom, že bych to třeba nakrmil turbem, jo? Nic. A to mám ještě teda jiný druhý světel. Tyhle teda se mně líbí, já je tam nechám, jo? A tady ještě na krajích. Tady a tady.
potom to má mít potkávačky, jo, anebo třeba i denní svícení, jo, nevím, jo. Já mám zatím denní svícení tam dole, to tam tak bylo, jo, to denní svícení, tady dole. Letkový už. Homologovaný taky. Představte si, že to půjde o 10 cm na každou stranu kolo dál. Jo. A ještě bude daleko širší a větší průměr. Respektive já ty kola mám tamhle. Jo. Disky mám teda sundaný, mám je v tým. Jsou obrovsky široký a vyložený ven. A tohle to jsou oni. Tyhle ty kola tam přijdou. Jo, takže jsou daleko větší, daleko širší a budou vyhozený o 20 cm, to bude celý širší to auto. Jo? Takže vlastně tím, jak je to vysoká koza, tak to bude daleko stabilnější zase tím, že se to rozšíří. Jo? Takže to bude ideální do terénu, ideální. Ty světla tomu dali Rambajsovej vzhled tož. A jak říkám, ještě vám zajdu ukázat, jaký mám světla k tomu jiný. Samozřejmě milion světel dozadu. Do nárazníku, jo. Ty nárazníky, ty to budou silový nárazníky, který s navijákem. Tady je naviják, jo. Tady je naviják připravený, jo. Tady podívejte. Tady nevím, jestli to bude vidět, ale tady je zadní světlo. Originál Jeep Wrangler. Jo, takže takovýhle věci máme připravený. A potom ještě teda máme tenhle typ světel, přátelé, s čočkama. Kdy tenhle ten kroužek svítí jako denní svícení, nebo prostě v noci jako potkávačka možná, nebo já nevím. Pak to má na boku ještě ty 3D světla dvě a dvě čočky ještě. Jo, jako dálka asi, anebo jestli je to i jedno je mlhovka, já nevím. Je to figelitu, no. Takže ještě můžu vyměnit za tyhle světla, přátelé. Ještě můžu vyměnit za tyhle ty světla. Ty mají 4 funkce teda. Ty mají prostě dálku, potkávačku a ten kroužek a zřejmě ještě teda ty 3D můžou být jako mlhovka, já nevím, prostě, jo. Takže takhle je toho tady dost, no. Nový klaxony, budou 2 v každým, chromovaný. Jo. Nevím, to bych chtělo probírat asi dlouze a no, tohle jsou nádherný zapuštěný světla. Hele, tohle jsou nádherný zapuštěný světla, který... Já musím vypnout toto, dívejte. Ta krása. CE se mě od to. Nádhera, tyhle budou zapuštěný v nárazníkách, přátelé. I vzadu, i vpředu. Mám i červený, i couvačku, i dopředu 2. Jo, jako přídavný světla v nárazníkách, plus dalších, ještě mám světla jiného kalibru a typu. A ty jsou třeba, ty jsem někde dal. Tady, že by byly? Ne, tady nejsou. No, já už jsem to rozkýbloval, ty krabice, a už jsem to dal bokem. Nic, tohle je filtr sportovní, tohle jsou ty, tohle jsou taky zadní světla, to jsou filtry. No někde by měly být ty ještě. To jsou taky přední světla, tohle jsou ty. No, doufám, že mi to někdo nevzal. No je toho tady mrak a já teď nevím, kde to mám. Se přiznám. Já doufám, že jsem to teda někde nezašantročil. Jo, už je mám. Ne, to jsou filtry. Mám do foro ty filtry. Tak já nevím, kde jsou, do prda. To jsou taky zadní světla. To je filtr. Já jsem měl pocit, že to tady bylo na očích. Jo, tady asi ne. Jo, tady, hele. Chlapi,
Nevím, jestli to bude vidět, ale tohle budou přídavky. To tam je někde ještě držák samozřejmě, jo. Takže přídavky budou ještě takovýhle a plus ty zapuštěný. Plus ty zapuštěný. No a nárazníky oba dva musím vyrobit a držák a ochranu na kolo. Vzadu bude ta, že jo, vzadu bude na rampě prostě na odklápěcí rezerva s kanistrem samozřejmě. Musí být, že jo. Tady budou ty nárazníky brutální, v tom zapuštěný ty světla. Plus ty originál Jeepový světla, jo. No, tady je zase to zapuštěný. Jo, to je červený zrovna, podívejte. To je zrovna červený, jo. Pardon. To je zrovna červený, takže to je taky zapuštěná mlhovka dozadu. Jo. Do toho. Do toho, aby to prostě předpisově všechno sedělo. Aby na mě teda nemohli, jakoby. No, mohl bych se tady pochlubit třeba ještě různýma strojema, já nevím co všechno, prostě motorama, já nevím co všechno dělám. Jdu zhasnout to auto. Tady to samý, tohle to bude to samý. Vyzvedaná mrcha na obrovských kolech, brutální nárazníky, všude osvětleno, i v těch nárazníkách světla a tak dále. Jo, tady už taky jsou nějaký, ale ještě budou zase jiný, no, prostě. Tak já to jdu zasnout. Jako myslím si, že to teda mám z toho radost a vypadá to, začíná to být slibné. Tak, já to vypnu. Sedím, že tam je nafta, ty vole, já tam mám naftu. Rádio jde furt? Rádio jde furt asi. Měl jsem strach z TT. Hele, oni jdou světla furt, ty vole. Divné. To vypadá, že nějaký relátko není. Ne, já jsem měl puštěný ty. Já jsem to nevypnul. Dobrý je to. No je to, hele, takhle to vypadá, když to není nesvítí. Normálně tam jsou jako imbusáčky po okolí. A takový čočky, milion čoček, podívejte. A ty žlutý prásky a ty žlutý pásky po bokách jsou asi zřejmě potkávačky. Nebo asi to může být i denní svícení, nevím. No. Ono můžeš mít puštěný normálně i ten, i potkávačky, což je ten prostřední pruh. A je to. No, vypadá to špatně, huši. Hlavně to funguje. Jo, za úsporný peníze, za úspornou elektriku to svítí jak prase. Krásný. Tohle jsou starý blinkry, ty půjdou do prdele. Tam budou ty klaxony chromový. A blinkry fungujou tyhle. A ještě budou nahoře tady, jako jsou u toho druhého terénáku, takový kapse tady. Jo, jakoby 3D kapse, který budou taky ještě blinker. A ty budou, jo, bude to lepší. Tohle to je starší typ totiž, toho auta. A to mělo ty takhle debilní tyhle ty vpředu ty ještě. To kopíruje prostě to C-čko, nebo C-ječko, myslím, toho Wrangleru. Ten to měl možná takhle taky. Jo. A ten, to se mi moc nelíbí, tak to asi dám do prdel, dám tam ty chromový ty. A nevím, jestli ho nechat bílej, anebo jestli ho nechat do maskáče potom, třeba zelený, jo, aby to byl jako vojenský. A tam ten druhý nechat černý, nebo nevím, jo. Tohle je moje suprový dojení. Tak. No jo, no, přátelé. A nemám argon, potřeboval bych svařovat hliník, ty vole, a nemám argon, do píči. Takže jo, no. Nic, auta jsem chtěl jenom spojíznit, abych mohl vypadnout z té stodoly tady, jo, a začít prostě to tady vyklízet brutálně. Tady je 100 tun materiálu, jo, 100 tun strojů, jo, 100 tun zámečnického charakteru, jo. Tuhle mašinu ani neuvezu teďka, dokud nespravím ještě tamhle destu, mám velkou. Jo, tohle má 4 tuny, tahle mrtka. To je kombinace, nebo možná má třeba 3 tuny, ale je vyložená hrozně, je moc veliká. Jo, takže to převrací destu i velikou.
Takže, a tato teda veme jen tak tak, no. A malá to neveme, tamhle tato neveme. Tam veme tak dvě tunečky, tahle ta. A na blízko třeba 2,5 už ji přetěžuješ, to je 16, no. Správně by měla jenom 16 metráku. Ježiš, tady nějaký ten. Mrkneme ještě na vlašťovky, pojďte. Mrkneme ještě na vlašťovky. Ostří to na ně. Podívejte, co jich tam je. Oni asi vylítávají zrovna. Hele, chytli jsme, když vylítávají. No jo. Nech toho, samíku. On mě obtěžuje. Já mám strach s tím ostředím, ty vole, jako, aby to ostřilo. Ono to jednu chvíli nechtělo ostřit. Hlavně, že mám novej stroj, ty vole. Jo, on je ještě vevnitř jeden poslední asi. No, už to zase neostří, hele. Možná, že to nebude úplně ideální, ty automaty, no. Levný. Snad se to umoudří. Jestli ne, tak jim to hodím na hlavu. Nech to, Samíne. Samín mě obtěžuje na noze. Uchylák, ty vole, svýho pána chce ošukat. To je děs, ty vole. No jo, já myslím, že to bude pěkný, je hezká. To je přes celou obrazovku. Tak jo. Přátelé, já to asi vypínám. Chtěl jsem jenom ty terénáky tady a ty bordely se tady snad změní, jo? Ty bordely se tady snad změní, no. A no, tam je to přesně vidět, jo? Tam je, vidíte, že ty kola lezou ven. Jo, vidíte to na tom autě. Že už to není jenom vysoká koza, je to vysoká koza, jo? Nech toho, je pod ním... Představte si, že je pod ním 70 cm. Ukažte mě terénák, který má 70 cm pod... Takhle malinký ještě, jo? To není žádná obluda veliká, to je malý auto, jo? A představte si, že má pod... Pod tím chodí psi a nehrbí se, jo? Samozřejmě nápravy jsou níž, jo? Nebo některé místa jsou... Ty musí být. To bohužel je celá náprava, tak ta jediná, jakoby... Na ní se musí dávat pozor, ale... Ale jinak podlaha a to všechno a ostatní ten tunel tam s převodovkou, takový to je v 70 cm. Představte si to. Jo? A tím, že se tomu dají větší kola, tak samozřejmě je to i to, jo? Tak je i vejš potom i diferák a náprava. Jo? No a vidíte, že teďka už to leze v kus ven, ještě mimo plastový návazec, teda nástavec blatníku, jo? Jo, kus to leze. Já si myslím, že možná skoro 10 nebo 8 cm to leze minim, ještě přes plastovej nástavbu, jo? Plastovej blatník. Který je jakoby navíc od kastle, ještě o 7 cm nebo o kolik. Nech toho. No a teď se podíváme tady na to auto a to má normálně zalezlý kola ještě víc, než jsou plastový blatníky. Jo, anebo respektive kousíček jsou... Kurva, kde jsem? Tady. No prostě je to zalezlý v plastu, no. Je to zalezlý v plastu. To kolo, takže to je hnusný a vratký to auto, jo. I když jsem s tím jel kilo, 80 s tím jezdím normálně, nebo jsem s tím pral po silnici teď, tak je to už takový, je to takový pocit, že byste mohli, kdybyste za to vzali, tak pojedete po dvou kolech, no, chvílema. No, tady to je jiný masakr. Tohle už má šířku pěknýho auta, jo? Tím, že se to rozšířilo, tím, že... A žádný podložky, já nepoužívám podložky, jo? Prostě seženu takovej ráfek, aby měl ETčko brutální, jo? Minus 35, minus 40 i dělají, minus 45, jo? Tady jsou hozený, já ještě nemám vylepšený, vyšperkovaný, jo? Nevím, jestli to bude vidět. Tady má jak v prdeli, jo. No, tohle má taky slušně ETčko, je to hodně utopený, no. Oproti těm kolům, co tam jsou, tak je to možná o 8, o 10 cm utopenější každá strana. Jo, nech toho, běž, Samín. No, tady taky, dívejte, vy to vidíte, že to je lavor dovnitř, jo, jako prase. Jo, že půl kola nejmíň vyleze ven, jakoby, jo. Když to normálně to kolo je skoro zároveň.
Normálně mě chce ošukat vlastní pes, no je to možný? Nadrženec. Barunko, dělej s ním něco, kousni ho do prdele. Pod její bajunka. Její bajunka. Její bajunka. Jo, to je moje holčička. No a na auta nemám čas, protože jsou přednější jsou samozřejmě psy, ale jako zase já s těma autama chci do přírody a chci do těžšího terénu je brát i psy samozřejmě, že jo. Takže my to potřebujeme. No, tam je to Nissan Athlon samozřejmě, to už jsem ukazoval. A chci říct, že to, že teda, že už to snad ostří, ne? No. Chvilinku mu trvá, ne vždycky. No, zadní sedačka se musí vyhodit a tam budou psy, no. Je to vyrámovaný, kdyby se to převrátilo, tak aby z člověka to nezabilo. A ještě to třeba udělám jinak, ty rámy. Nějak to ještě vymyslím, třeba ta kastle vůbec nebude, jo, tady ta kůže a ta kožená stahovačka a tak dále. Tam ten by byl nejlepší nechat úplně Gabriel, no. A nebo na to postavit úplně zase jinou boudu ještě, já nevím, něco vymyslím. Teď mám teda každopádně radost z těch světel. To teda, hele, teď se to chytalo na světlo. Ty vole, to je automatika. Začalo to ostřit na světlo, ty vole. Normálně čtvereček začal tam lítat. No to mám radost, to jsem ani nevěděl, že ta kamera umí. Nicméně, já to vypínám, přátelé, a jdu se postarat o pejsky a poklidit borčus. A držte mi palce, musím dávat dohromady statek, jo, aby se teda trochu prodal a my si buď koupíme něco lepšího, anebo si jenom něco pronajmeme a vysedeme se na všechno a budeme cestovat ti. Tak. Dobrý, no, mám z toho radost, že už mě to jezdí, obě dvě auta. Tamhle ještě je nějaký bordel, v tomhletom je ještě bordel. Nech toho, Barunko. V tomhletom terénáku je ještě nějaký bordel v tom. V nádrži. A když jedu delší trasu, tak to začne někdy se to ucpe a nebere to naftu. Takže prostě s tím terénákem musím ještě něco udělat. No podívejte, ty vole, já už jsem to... Tady už dozrávají chlupáci a všechno, třešně už zdrajou skoro a já nevím, prostě nestíhám. Za chvilku to zčervená ty rybízy a já tady ještě ani neměl kupce. Jenom na dálku jsem domluvil pár kupců a jako tady hlavně okolí Prahy, kde jsou už drahol a tak jako ty by jsou vytržení ty lidi, ty by měli radši sem sekli peníze a brali to hned. Ale samozřejmě člověk nesmí to unáhlit a tady ten borčus musí trošku zkonzolidovat a nech toho ty samý, no. A prostě chci říct, ty auta mě stály v cestě, jo. Protože tady je pozemky, jsou ještě za stodolou a já potřebuji odevřít teda oboje vrata, jo, a prostě si to tady udělat tady průvanec a prostě i ze dvora vyvozit destou dozadu věci, jo. Tady to poklidit, naházet do beden a prostě můžou tady potom auta stát, ale když jsou pojízdní, že jo, když s nima můžu odjet. A ne, že tady leží jak mrchy s rozházenýma motorama a s rozházenýma převodovkama, jo, což to bílý mělo, no. A tady ještě je problém teda s tou naftou, takže tam musím vyčistit naftu, tu nádrž a plus nějaký asi trubky nový natáhnout pod autem na naftu, jo, aby to nesvinilo, jak je to starý, tak to prostě je někde nějaký rezy nebo nějaký usazeniny svinijou a ucpávají to a nezbavíte se toho prostě, jo, takže jo, no a ještě by to chtělo ten novej člun, táme na tomhle autě chci vozit člun, teď nevím, jestli to ostří, ty vole, jo, ostří to, ne. Táme na tom a i na našem terénákům, tuzemským takzvaným, protože tohle to je, hele, jít cacinku, cacinka spolujezdec. To už jsem dal taky hajbusy nahoru a budeme vozit gumový člun i tady, protože ono se v ním perfektně spí, přátelé. My spíme ze psama v gumovém člunu, jste izolovaný od země, jo, nebo ho můžete nechat i na střeše. Když máte solidní auto, tak můžete ho nechat i na střeše a chrníte jenom i na střeše, jo.
jakoby v gumovém člunu. A když prší, hodíte si přes sebe tu plachtu, a když je zima, tak taky, jo. A zafuníte si to tam, jo, a vemu si tam třeba s sebou i nějaký psy, třeba jenom dva nebo jednoho, a pěkně se tam zahřejeme, jo, protože ono, co si budeme povídat ti, ty psy mě hrozně zahřívají, jo. To prostě je bez debaty, jo. Jak jsme přitulený s pejskama, tak prostě se strašně vzájemně zahříváme. Nádhera, jo. Takže já nebudu žvanit a nejlepší by bylo vyjet tam s tím terénákem a udělat mu ty světla taky. To samý mám připravený pro něj, tyhle ty světla, jo. A ještě si můžu vybrat, jestli ty čočkový, anebo tyhle ty černý. Ale tyhle černý teda jsou bomba docela a tohle auto je černý, takže taky by bylo, tak mu tam zatím dám tyhle ty, i když jsou levný ty světla poměrně. Jo, takže tam zatím dám a ty čočky si budu šetřit, nech to už a bude to paráda prostě. Takže jo, já to balím, chlapi, Teď, kdybych měl čas, tak to bylo takový okénko motoristický trošičku. No. A to by bylo, to jsou mazlové, jako přátelé, to ono zase jako, oni, jak říkám, jsou, je plno jich třeba bez papíru, nebo jsou benzínový mrtky, s kterým mám, a neupravený. Jo, když je to na nízkých kolech, na malých, tak je to jenom taková hračka, tady ta Asia. Ale když je to takhle udělaný, jako tenhle ten, mazel, jo, tak to je traktor, hele. Lidi, to je mašina jako prase. Jo, to samý ten druhej, samozřejmě. Ten se k tomu ublíží, ten je na tom úplně už stejně skoro, jo. Jen ten zadek přitužit, ještě trošičku, o 5 cm. No a nasadím na to ty veliký kola. Plus teda samozřejmě vylepšovat kastly, vylepšovat nárazníky, to mě čeká u obou. Jo. Ale to bude masakr. Teď je to hračka do lesa. Jo, něco jako samuraj, ale až tomu dám, až to bude jakoby nazvedaný správně a až tam mu dám ty veliký kola rozšířený, to bude masakroza. Víď, barunko. Jít, bajunko. Takže jo, takže to už hračka není, přátelé. To už na to tady čumí a když si s tím černým vyjedu, tak lidi, ty vole, to je mazel, ty vole. Normálně zastavujou. Auta, cizí auta zastavujou. Čumijou. Ty vole, co to je za masakr, jo. Protože to i ty nový Wranglery, anebo i ty starý Wranglery, jo. Jednak teda někdo to má takhle vylepšený, ale málo kdo to má takhle vymakaný, že to je vyzvedaný takhle brutálně a na velikých kolech. A hlavně vůbec je nevidíte jezdit pořádně, protože prostě já jsem potkal akorát teďka nedávno jenom toho jednoho blázna tady, toho myslivce, tady je nedaleko. Ten těch 20 litrů nebo 18 nebo 19, kolik říkal, benzínu utáhne, jo. Protože už nic jiného nedělá a ještě pracuje přes důchod, má důchod a ještě mu stát platí pěkný prachy jako myslivec, jako ten, jo, jako hajnej. Takže vlastně, a možná, že má i bonus ještě nějaký na benzín, jo, protože on musí objíždět po lesí, ne, jako hajnej. A on jezdí vám ve čtyřlitrovým benzínu starým americkým. No a to si umíte představit, to je i když ho lechtáš, tak 20 litrů to bude. Jo, on říká 18, no ale to myslím, že musí jezdit úplně s lehkou nohou, jo, protože to jsou brutální motory, to je úplně v prdeli. Tím pádem jen normálně se s tím nedá jezdit, co si budem povídat, s tím se normálně nedá jezdit, to je prostě pro jenom pro blázny, jo, nebo pro bohatý lidi a ty se na to vyserou, ty si koupí novýho Wranglera, ne, bohatý lidi si koupí novýho Wranglera, který bere 11 litrů nafty, jo, a tyhle ty moje prcci berou 7, jo. Vemte si, že novej Wrangler nikam nepostoupil. Sice nebere už tolik, ale 11 litrů, 12 si veme i teď, jo. I ty nový. Jo, ty Rubicony. A vemte si, že tahle Mazdička stará, i když je to, ale Mazda je motor, že jo, Japonci prostě. Tak si veme tak sedmičku. Já jsem s tím jel z hor, z Krkonoš. A opravdu, ty vole, já jsem jel možná z, já nevím, ze starý paky, nebo z nový paky, nebo kde, z nový, myslím, ještě dál ze z nový paky. A to mohlo být možná 80 kiláků. A ještě tam hlava byla špatná, to byl tenhle motor ještě, jo. Tak se to přehřívalo, já nevím, co všechno, to znamená, to se pálila nafta zbytečně, to se úplně zastavovalo to auto, protože bylo přehřátý, jo. Tak se různě už kousal ten motor, jo, protože se tam roztahnou písty a takový jede těžko a já nevím, co všechno. Jo, a pak až to schladne, jak to zase jede, jo, ale musíš čekat 2 hodiny, ne?
Takže prostě chci říct, že to dělá ta hlava samozřejmě, jo? Že prostě je podfouklý těsnění. Nebo je prasklá, nevím. Tak chci říct, že to, že takovýmhle způsobem jsem jel a já jsem na těch 80 kilometrech i týmhle hrůzou, že jsem pětkrát musel zastavovat a čekat, až to schladne, tak prostě jsem to udělal za 5 litrů nafty. To by bylo perfektní, lidi. To by bylo úplně super. To by jezdilo opravdu za 6, za 7. Ty vole, to terénák nedělá. To neexistuje terénák, který by takhle jezdil. Jako, myslím si, že opravdu ne. Jo? Že prostě, vemte si, že tam mám opravdu veliký kola, že to je neforemný, neaerodynamický tvar. Jo? To není vůbec na rychlý ježdění a tak dále. Podfukuje to, nadfukuje to. Strašně špatně to je jako kysna, jo? Strašná. Takže aerodynamika úplně špatná, jo? Odpor větru jak hovado. A odpor kol hrozný, jo? Protože obrovský, široký a veliký kola, takže styčná plocha jak ze silnicí, jak u nákladňáku. Jo? Říkám, to budou ještě mnohem větší kola než tyhle ty. A i, už i tyhle jsou dost macáci. Jo? To je už, tohle hučí taky, když je s tím jedu. To jsou nějaký celoročky. Tyjo, mě furt obtěžuje pes, ty vole, to byste se posrali. Rádio jede furt pryč, no. A nevím, jestli sem dát, prodávají ten, takový černý, ty vole, topí to. No, ono to bylo půl hodiny nahozený, no, tak to normálně asi sepnul ten most tady. Chci říct, že sem bych rád dal ten čtvereček toho. Že ono není honem kam dát, že jo, střecha je odělávací, tak tam to nejde. Takže víte čeho, solárního panelu, flexibilního, jenom taková ta tenonká vrstva. A ještě dělají takový dražší, který není lesklej, který je jakoby taková vrstva, po který se dá chodit. Takový jakoby hrubej, černej, jakoby hatr to vypadá, jo, tvrdej. Jo. No a takový půl metra na půl metra tvrdí, že má 50 W a to by pomáhalo, jo. Když si někde takhle, když vám jde rádio takhle a bude pálit sluníčko, tak vám to furt dobíjí baterku a můžete si dobíjet telefony a že toho člověk furt má, že jo. Kamery musíte dobíjet, mobilní telefony musíte dobíjet, musíte rádio furt jde nějaký, že jo, nebo si prohlížíte nějaký video na YouTube třeba i za jízdy v tabletu nebo tak, tak všechno musíte furt dobíjet, jo. A potom, když nejedete a nedobíjí alťas, nebo kdyby třeba nedej Bůh šel do prdele alťas, tak ty vole, to by se půl metra na půl metra v solárek hodil, jo. I kdybys někde zůstal, někde ty vole v pustině, na Sibiři, v Rusku, kdekoliv, tak to necháš přes den tam zůstaneš a vysvětne trochu slunko, ani nemusí být furt slunko a normálně se ti to dobije, jo, za den. Mám tady vyzkoušený, já tady, nevím, jestli to bude vidět, to vám ještě ukážu. Já už nepoužívám normální nabíječku, protože nabíječka mě zhořela nějaká. Každou chvíli už ale dvě startovačky mě zhořely, tak dívejte. Dívejte, tady dobíjím zrovna baterku, jo. A dívejte, kam vedou ty dráty. Natvrdo, bez regulátoru, do 40W. To je taky 40W, jo, nebo 50. Já bych chtěl 50. Dneska by ten by měl být účinnější, jestli nekecají teda Číňani, tak by měl mít 50, takhle velký je, ale je nizonký, jenom 2 mm silný, ne? A flexibilní, že je pružný, že ho můžeš nalepit na loď, nebo na střechu auta, nebo na cokoliv, jo. Takže ten by se mi líbil teda. A je to jistota, přátelé. To doporučuju, protože jak vám to furt sluníčko nebo něco doráží, jo, že i ty auta, když vám stojí třeba, to má obrovskou cenu, že ta baterka prostě třeba je v piči, potřebuješ auto potom někde, vlezeš do něj, měsíc nejelo a máš baterku v prdeli, že jo, z nějakého důvodu, jo, ale když máš to, když máš solárko tam a regulátor, tak ti to furt doráží, jo, i když to auto stojí, tak ti ho furt doráží a ta baterka je furt krásně nabitá, jo, takže prostě má to svůj smysl, jo, rozhodně to je super. A vyplatí se nějaký solárek mít, jo, u auta. Já jsem si říkal, že budu vozit veliký nějaký solár už jako na karavan, jenomže oni prodávají za dobrý peníze veliký plachty už dneska 300 i 400 W, jo, což už je paráda, to je skoro půl kilowaty. Jo, to by utahlo televizi, ledničku už tam pomalu, jo, s nějakou trakční pořádnou baterkou. A ještě počítač a já nevím co všechno v autě, jenomže prostě tyhle auta jsou malý.
a budeš přes celou střechu velikou plachtu vozit, jo, a pak tam nebudu moc vozit člun, tak prostě si myslím, že ten velký těžký solár by chtělo dát spíš asi na ten karavan potom, nebo na něco takového, jo. Že tady se to ještě nevyplatí. Nic, já kecám furt pryč, hele, serem na to, musíme poklízet bordely, jo. Čauky, takže tohle bylo jenom takový motoristická vsuvka a vlastně tady bylo vidět bordel před úklidem ještě stále a já doufám, že teda s tím hnu a že to tady bude vypadat zase líp trošičku, jo. Jako už se to zazelenalo, už je tady krásně, dneska tady kupovali lidi šípatky ode mě, jo, z jezírka, protože už jsou půlmetrový, oni udělají 1,20 m, ještě letos krásný budou a jejich mrak, jo, nejradši bych si je taky nějaký potom vyrejpal a dal si je někde a protože oni jsou pak drahý, když to kupujete, že jo, to oni za rostlinku klidně chcou 100 a jo, to ani nemluvím o Starklovi někde tam, to je úplně v prdeli, to jsou lítají 100 koruny za každý hovno, jo. Takže to se od lidí ještě, takže jo, za pár korun se to sežene, ale musíš pro to jet a já nevím co všechno a jo, takže tady to mám to, že jo, tady to mám už namnožený, ty vole, tak by to chtělo vyrejpat si a dát si to někde a pak si to, no. Tak si toto, tady to jsou šípatky, tenhle les. Helejte, a ten začíná kosatec, přátelé. Začíná kosatec. No jo, to je už 1,5 m vysoký trs, ten kosatec. No a šípatky, to je tady to, tenhle les nízkej. To tady udělá 1,20 m vysoký normálně les taky, jo. Takže to jezírko je potom plný rostlin prostě, no. No tak tady jich je stovky, že jo, takže to jako bych byl milionář, kdybych to rozprodal po 100 jednu. Já jsem dneska jich nechal za 150 korun 5. 5 jsem jich nechal za 150 korun, což jde. To není zase tak hrozný. No tak zítra už bude v plným květu asi, jo, nebo v příštích dnech bude v plným květu. Už začíná. Nic, už kecám moc. No a třešně zrály, podívejte, jak už jsou veliký. Jo, třešně zrály, sladký třešně zrály a velkým horám dáli a těm jsem s Bohem dal. A ty můj typ nejsi, já mám jinou Gracie. Hezkou, milou Gracie, a ty jsem srdce dal. Takže jo, čusík, při pohledu na mazla všech mazlů se loučím už konečně. Čauky.